Tornádo na Jižní Moravě vyvolalo v lidech po celé České republice obrovskou vlnu solidarity. Ve sbírkách se podařila vybrat už 1 000 000 korun. Na místě pomáhají tisíce dobrovolníků a pomáhají i lidé ze Vsetína. Materiální sbírku odvezli dobrovolní hasiči právě dnes. Myslím si, že každého to tornádo trošičku zasáhlo, tak jsem chtěla nějakým způsobem aspoň takhle na dálku pomoct, že jsem tu sbírku zorganizovala přes vlastně facebookovou stránku Maminky Vsetín a ty se teda perfektně zapojili a vybrali jsme hrozně moc věcí. Celou dobu jsem komunikovala s tím krizovým štábem, co tam vlastně byl. Vždycky jsem jenom začala zavolat, co to na v tu chvíli potřebují. Od lopat, rukavic, teď momentálně hadice potřebují, my ve středu volali šrouby, kladiva, pití. Dneska jim vlastně restaurace u Klesku navařila, takže jim tam vezeme i teplé jídlo. A na místě samotném pracují celý týden už od pondělka i dobrovolníci ze Vsetína. 4členná parta vsetínských městských strážníků si kvůli pomoci vzala dovolenou. Máme tady jako lidi, kteří jsou vyškoleni ve výškových pracech, takže nás posílají, bych nazval takové nějaké větší špeky, takže nás posílají většinou na nějaké objekty, na nějaké vyšší. Opravovali jsme vlastně školu v Břeclavi, která byla poškozená krupobytím. Do nich ve Slenicích opravovali vlastně střechu na objektu vězeňské služby. A dneska jsme poslání do Valtic, kde vlastně budeme opravovat tu střechu na jednom z bytových domů. Ode dneška na Břeclavsku zasahují i vsetinští profesionální a dobrovolní hasiči. Od dnešního rána na Jižní Moravě v obci Mikulčice pracuje 4. skupina odřadu, složená z profesionálních hasičů Hasičského záchranného sboru Zlínského kraje, společně s dobrovolnými hasiči z Bílovic, Sušice, Hulína, Vsetína a Březnice. Hasiči pomáhají s odklízením sutin, vyvrácených stromů a provizorních oprav střech. Jižní Moravě pomůže i vsetínská radnice. O výši finančního příspěvku bude jednat v následujících týdnech.